Dědeček Měsíc, babička Lampion a malý Bo. Kapitola třetí. Velký pláč. Auí, zaslechli táhlý teskný tón, nesoucí se nocí nad jezerem. A znovu, jako by si ty smutné hlasy odpovídali. To jsou potáplice, krásní ptáci, povídá dědeček. Volají se z jednoho konce jezera na druhý. Jsou to skvělí plavci, ale neumí chodit po břehu. Auí, zavolal dědeček hlasem podobným potáplici a zvuk se ještě dlouho nesl údolím. V dálce se ozvala táhlá odpověď. Bo se hřál v dece a bylo mu smutno. Volání potáplic, které se hledali ve tmě, mu moc nedodalo. Cítil se velice sám. Já vím, co tě trápí, řekl dědeček najednou po delší chvíli ticha. Bo opatrně pozoroval, jak dědeček bez úsilí pádluje a loďka se posouvá po hladině. Díval se na nebe a zářivý měsíc, co se šinul nad nimi, jako by je doprovázel. Na vteřinku ho napadlo, jak se odsud dostanu. Nikde nikdo, jenom voda, vlny a tma okolo. Pak ale zjistil, že asi nikam ani nespěchá. Už se mu dlouho nestalo, že by byl s někým druhým a ten někdo by od něj nic nechtěl. Jenom tak by si s ním povídal. To ty moje dlouhé uši mi to pověděli, dodal dědeček měsíc zvolna a nevypadal, že by ho mohlo cokoliv překvapit. Ale stejně budu rád, když mi budeš ty sám vyprávět, co se stalo. Nevím, já nevím, řekl Bo popravdě. Když na to myslel, jeho hlava se stala těžkou a mrtvou, jako by byla kamenem. A pak to z něj vypadlo. Hodně dětí má rozvedené rodiče, ale nikdo to nemá jako já. Myslím doma. Dědeček pokýval hlavou. Máma, táta, tvoje rodina. Už jsem o všech tvých lidech něco slyšel. Znám je. Jak jsem říkal, možná už jsem slyšel všechno na světě. Bo se cítil trochu líp. Obvykle se strašně styděl, až mu trnulo do morku kosti. Chtěl zmizet, nebýt, nebo se aspoň schovat. Tak asi vynalezl svoji bílou vatu. Nakonec hustá, šedobílá vata ho schovala spolehlivě. A kde je teď? Dědeček měsíc se usmál, jako by mu viděl do jeho utrápené hlavy. Pojedeme ke břehu, je tam taková malá pláž s jemným pískem, tam se nám bude lépe povídat. Trochu zabral a člun se rychle blížil k prastarému dřevěnému molu. Pláž byla ozářena měsíčním světlem tak akorát, aby bylo vidět, ale ne moc. Dědeček přivázal loďku k molu a pomohl Bohovi vystoupit na břeh. V písku doutnalo ohniště, ještě tam žhnuli dřevěné uhlíky. Dědeček začal sbírat suché, smolné borovicové větvičky a Bo se k němu přidal. Za chvilku se rozhořel ohýnek. Sedli si na zem. Dědeček nikam nespěchal. Dokonce odněkud vytáhl dýmku a zapálil si ji. Kouř měl zvláštní mechovou a bylinkovou vůni. Bylo to příjemné. Tvoje rodina tě trápí, řekl
a znělo to jako otázka i jako odpověď. Když se řekne rodina, je to máma, táta, děti, navázal Bo. No, jo. Vezmi si tady ty kamínky a dřívka a udělej mi do písku obrázek celé tvé rodiny, ať si ji spolu můžeme prohlédnout. Dědeček se na Boa pozorně podíval a Bo věděl, že ho to opravdu zajímá. První, co ho napadlo, bylo to, co by asi napadlo každého, myslel si. Dal do písku dva klacíky, jeden suchý a jednu větvičku s jehličím, k ním přisunul borovou šišku a malý růžový křemen. Trochu ho to otrávilo, nevěděl proč. Jako by ho štvalo, že ho to vůbec napadlo. Povídá, to je máma, táta a děti. To je taková běžná rodina, že jo, jak má být, jak každý ví. Ale není to tvoje rodina, poznamenal dědeček měsíc jemně a vyfoukl obláček dýmu, že mám pravdu. Tady kousek vedle zkus udělat obrázek svojí vlastní rodiny, té, co je jen tvoje. Bo tedy zamyšleně pokračoval. Vzal kámen, co vypadal trošku jako prasátko, a položil ho do písku. Pak další, takový protáhlý, dal hned vedle něj. Dvě šišky, velkou a malou, postavil blízko k ním. To je máma, ukázal na prasátkový kámen a trošku křečovitě se zasmál. Vedle je Pok, táta mého bráchy Jona, a nakonec ukázal na sebe. Byl tím malinkým křemínkem docela dole. Díval se na ten obrázek a dědeček také. Dívali se spolu se zaujetím. To jsou tvoji lidé. To je tvoje rodina, že jo? Komentoval obrázek v písku dědeček. Ještě tam ale, zdá se, chybí tvůj táta. On snad asi opravdu ví všechno, pomyslel si Bo, a bylo mu to nějak příjemné. Jakoby na to nebyl tak sám, když to dědeček měsíc věděl sám od sebe. Nemusel mu nic vysvětlovat. Jen vybral ještě děravou ptačí skořápku a postavil ji do rohu pískového obrázku. To je můj táta Kai. Uprostřed neznámého lesa, na břehu neznámého jezera, s neznámým mužem, daleko od všeho, se spolu dívali na ty dva obrázky. Slyšel šumět vítr ve větvích obrovských smrků a kvákání žab. Každý, kdo se narodil, má tátu a mámu. Není nikoho, kdo by je nemiloval. Není nikoho, kdo by neteskněl, kdyby je ztratil. Dědeček zašeptal a díval se zase Bohovi do očí. Máš je rád, ale nemůžeš s nimi být. Tak je to. Bo se díval na obrázek a ucítil bolest hluboko v hrudi. Tam, kde je prý srdce, cítil samotu a stesk. Cítil se ztracený. Rodiče dý ze školy se rozvádějí, ale nikdo to nemá tak jako já. Zašeptal a nechtěl, aby dědeček slyšel slzy v jeho hlase. Dědeček mu položil dlaň na hlavu. Ztratil si svoje nejbližší lidi, nebo skoro ztratil. Mámu, které se narodil, tátu, kterému se narodil, bratra, se kterým si byl odmala. To je moc smutné. Je mi to líto. Je mi líto, že si to musel zažít. Bo se už neudržel a rozplakal se. Seděl zpříma
ani se nehnul a slzy se mu řinuli po tvářích a máčeli mu tričko. Vnímal, že není sám. Ale lítost ho převalila jako obrovská vlna a on ji nechal, aby ho unášela dál a dál a už se jí nebránil. Byla teplá a slaná. To bylo to, před čím se schovával. Mně je to tak líto. Já nevím, proč to tak je. Nikdo to tak nemá, já to nechápu. Slova mu šla těžko z hrtu a ještě hůř z krku staženého zoufalstvím. Bo plakal. Lehl si na písek a schoulil se do klubíčka. Když najdeš něco dobrého, hned se o to rozděl. Tak se dobré dostane nejdál. Když se stane něco zlého, hned se o to poděl. Tak se zlé stane menším a nedostane se moc daleko. Dědeček zpíval tiše a jeho píseň měla zase takovou táhlou indiánskou melodii. Jeho ruka chytla malou Bovu ruku. Bo cítil, jak je velká, suchá, horká a jsou na ní mozoly. Z ohýnku se kouřilo. Bo plakal. Myslel si předtím, že plakat už nikdy nebude. Myslel, že by bylo nejlepší být strašlivým nejmocnějším kouzelníkem, který může začarovat a ovládnout celý svět. Nikdo by už mu nemohl udělat nic zlého. Plakat nechtěl. A teď plakal.